Jednou z hlavních výzkumných náplní krajinné ekologie je hodnocení vývoje krajiny, vývoje jejího využití, de facto vývoje jejího vegetačního krytu. K tomu účelu jsou běžně používány mapy ze srovnání starých map, třeba prvního, druhého vojenského mapování se současnými, starých fotografií, které jsou ty krajiny jsou k dispozici tak od konce 19. století. V průběhu 20. století začaly být používány letecké snímky a posléze dokonce družicové snímky. Ale stejně dobře se dá využít i krajinomalba. Musí to být ovšem krajinomalba do značné míry realistická. Zhruba od začátku 19. století, kdy začala se krajinomalba vyučovat na Pražské akademii výtvarných umění, až do, dejme tomu, poloviny 20. století vytvořili umělci, krajináři stovky a stovky, ne-li tisíce výtvarných děl, které dokumentují stav naší krajiny, včetně vegetačního krytu. Různé krajiny ovšem byly různě frekventovány. Nutno zmínit, že zpočátku umělci, že to bylo ještě v té první polovině 19. století, především vyhledávali krajiny superromantické, tedy horské, no ale postupně sestupovali do krajin v úvozovkách normálních, do krajin člověkem spoluvytvářených. No a takovou krajinou, která byla malířsky velice frekventována, je Českomoravská vrchovina, zvláště ta její vrcholná část, která je označována jako Vysočina s velkým V. My samozřejmě můžeme vybrat jenom pár malířů, o kterých se zmíníme. Tak aspoň řeknu, že prvním asi z významných malířů, který zde působil, byl Antonín Chytusy, vlastně náš první takový až moderní krajinář, poučený barbizonskou francouzskou školou. Ale za takového skutečně prvního malíře Vysočiny je považován až Antonín Slavíček, ten žil v letech 1870-1910 a ten sem přišel pod dojmem vesnického románu Karla Václava Hrajse Západ. Přišel do Kamenček. A my právě v této krajině mezi městem Svratkou a Hlinskem stojíme uprostřed úžasných květnatých luk. A my teď odtud sejdeme přímo na jedno místo, které Antonín Slavíček svým obrazem doslova zvěčnil. Antonín Slavíček maloval v Kamenčkách v letech 1903 až 1905. Pak se sem ještě vrátil v roce 1907, aby maloval sněhy. Namaloval zde několik desítek obrazů, z nich některé se staly doslova kultovními díly české krajinomalby. Bezesporu k ním patří i velmi populární obraz u nás v Kameničkách z roku 1904. A my stojíme přímo v jeho záběru. Na tom obraze to vypadá, jako by byl obraz malován přes nějaký velký rybník, ale to je docela malý rybníček, který zůstal zachován. Tady vidíme i ten domek, kde bydlel Slavíček s rodinou. Je tam pamětní deska. A díváme se směrem do svahu, které jsou dnes úplně zalučněné. Napravo v záběru obrazu je okraj Volákova kopce, to je maloval několikrát tedy. Srovnáme-li tedy ten obraz
se současným stavem, tak jednak s potěšením zjistíme, že zde zůstaly zachovány louky, a to dokonce květnaté louky. Je jich dokonce více než tehdy, tehdy tady byla i četná políčka. No a co je tedy opravdu úžasné, taky kolem tohoto rybníčku malého kvetou teď dokonce vzácné prstnatce májo. Tady kolem Kamenček bychom se skutečně mohli toulat několik dní a vcházet do jeho úžasných záběrů. On sám odtud odešel tak trochu nešťasten. V dopise příteli se vyznává, že nezmohl ani tisící díl toho, co zde chtěl. A přesto tedy zanechal obrovské, obrovské dílo právě tady z Kamenček. Pro náš záměr vcházení do obrazu, tedy pro srovnání záběru klasické staré krajinomalby se současným stavem krajiny, je obzvláště vhodné dílo Josefa Jambora. A to proto, že jeho životním krédem bylo zachytit mnohé z toho, co mizí, co ztrácí svůj půvab a krásu vymoženostmi hospodářskými. Josef Jambor byl rodák tady z tohoto kraje, z Pohledce u Nového Města. Přiženil se do Tišnova, kde také maloval, v té nižší, v tom podhůří Českomoravské vrchovině, a roku 1941 si koupil chalupu tady na Blatinách, kde tedy pobýval prakticky od jara do podzimu a maloval a maloval. On tuto krajinu zachycoval ovšem ve všech ročních obdobích, známá jsou i jeho tání a jeho zimy. No ale my si ukážeme, jdouc se v jeho stopách, především obrazy z vegetačního období. Stanuli jsme uprostřed Žďárských vrchů v mírně zvlněném reliéfu na pastvinách mezi vesničkami Krátká, Samotín a Blatiny. Já tady tomuto místu říkám Jamborova planina, protože právě odtud malíř vytvořil mnoho záběrů vlastně do všech světových stran. A my se dnes podíváme především na jeden z pohledů směrem jihovýchodním, kde v tomto čase, tedy na začátku jara, zachytil tehdejší louky. Když se podíváme na jeho obraz k jaru u Krátké z roku 1947, tak vidíme, že v tehdejších teprve loukách, které se začínají v té době zelenat, namaloval takové žluté šmouhy, někdy je to velmi zřetelné. A tady je naprosto jasné, že ty žluté šmouhy jsou kvetoucí blatouchy. A to bývalo pro zdejší louky z jara typické, že v takových těch mělkých depresích, které byly trvale zavlhčeny, tak rostly druhy vlhkomilné až bahenní. Takové louky, které zde převládaly, se odborně nazývají vlhké pcháčové louky. Do nich bychom si určitě nesedli, kdežto dnes vidíme, že tady bez obav usedám do suché, vyhřáté, rašící louky. Vlhkomilné druhy zde úplně chybějí, ale musím přiznat, že ta louka zase není ještě tak úplně špatná, přece jenom pár takových přirozeně rostoucích druhů zde najdeme, jako například kontryhel. To už není zdaleka běžný druh. Nebo tady vidíme jitrocel kopinatý. Kousek vedle byla jedna z posledních
z posledních exemplářů Řeřišnice Luční, Krvavec Toten a podobně. Ale vlhkomilné druhy zde zcela chybějí. V té době, kdy Josef Jambor končil se svým malováním, připomínám, že zemřel v roku 1964, tak zde stav krajiny zachycoval významný krajinný fotograf Miloš Spurný. A mimo jiné v roce 1967 tady zachytil velkoplošné meliorace s drenážováním. Právě tady kousek pod námi takhle ukrátke. No tak tady je takové, řekl bych, druhotné mokřadní očko, které vzniklo díky tomu, že zde byla zřejmě už zanesena, porušena drenáž, čili tomu odtoku je zamezeno. Je to krásně podmáčené, ale z těch vlhkomilných druhů jsem zatím stačila vniknout pouze skřípina lesní, to je tedy taková ta širokolistá bylina trávovitého vzhledu. Kousek vedle vidíme sítinu rozkladitou. A marně tady hledám. Je tady. Tak tady vidíme přece jenom takovou listovou růžici přízemní toho pcháče bahenního. Častější než ty původní vlhkomilné druhy najdeme na zdejších meliorovaných loukách a pastvinách druh ruderální, který reaguje na takové, řekl bych, přehnojení, minerální bohatost tedy, druhotnou minerální bohatost zdejších půd. A to je tady tento šťovík tupolistý, který vytváří pak taky takové mohutné trsy. Odkrátké z Jamborovy planiny jsme se přiblížili směrem na Blatiny pod Samotinský kopec, na mapách se jmenuje Tepla. A právě na tomto místě můžeme vidět další takový typický znak vrcholových částí Vysočiny, a to jsou četné kamenice. Právě tady je Josef Jambor často a velice rád maloval. Když se podíváme na jeho obraz Kamenitá meska z roku 1944, tak ovšem vidíme, že ty kamenice byly téměř bez dřevinné vegetace. Ty zde bývaly kdysi jen jednotlivě roztroušeny a bývaly ořezávány, oklesťovány, takzvané oklesní stromy to byly. Já bych upozornil jednak tamhle na ten košatý jasan. V jeho tvaru je zřetelný ten někdejší okles, že byl formován, že do tohoto tvaru právě tím ořezáváním. A nebo tady tento jílm drsný neboli horský, tak to je úplná rarita. Ten, jak byl seřezáván úplně od spodu, tak vymlazoval a já mám dojem, když jsem to posledně počítal, no je tam, myslím, 17 kmínků, ano, z toho jednoho někdejšího pařížsku časem tím vyřezáváním vyrostlo 17 kmínků. Taky v tomto tedy se ta českomoravská vrchovina velice změnila, že někdejší kamenice, které opravdu ty kameny čněly a nadálku byly patrné v té krajině, tak vesměs zarostly někdy i souvislými liniemi dřevin. Obdobně jako u Krátké maloval Josef Jambor vlhké louky u Rokytna. Jeho obraz Rokytenské louky je z roku 1953 a dokonce na něm vidíme nejen ty žluté šmouhy blatouchů, ale i v těch malých depresích, jak se nebe zrcadlí ve vodě. Po
melioracích vlhkomilné druhy úplně vymizely. Pokud chceme vidět blatouchy vůbec dneska tady v okolí Rokytna nebo vůbec tady nahoře ve Žďárských vrších, tak za nich musíme jít tady kousek do příkopy u Rušné silnice z Nového Města k Rokytně. Hodně práce nám dalo, doslova dobrodružné putování to bylo. Než se nám podařilo najít alespoň přibližné místo, odkud Josef Jambor roku 1953 namaloval svoji velice známou hrušku v širém poli. A jak vidíte, stanuli jsme poblíž města Svratky na okraji golfového hřiště. Když srovnáme současný stav zdejší krajiny s Jamborovým obrazem, podotýkám, že má i další verzi se dvěma kvetoucími hrušněmi z roku 1960, tak zjistíme, že tu žádná hrušeň už není a ani v širším okolí nevidíme kvetoucí hrušeň. Pokud tu kvete nějaký ovocný strom v dálce, tak to jsou třešně. My stojíme vlastně nad okrajem města Svratka, nad částí, která se jmenuje Cikánka. Česká Cikánka, za Svratkou Moravská Cikánka. A v pozadí vidíme zalesněný hřbet, což je kopec u Osla, a za ním vpravo trochu vystupuje nejvyšší vrchol Žďárských vrchů, 9 skal. Na obraze ovšem tady tyto kopce jsou schovány za tím oblakem kvetoucí hrušně. Zřejmě tady tím úvalem vedla ta polní cesta tou sníženinou na louce, kterou Jambor namaloval, ale po níž zde není ani stopy. Takže toto je taková typická ukázka, kdy se nám změnil za těch 60-70 let od malování Jamborova úplně ten krajinný ráz. Kromě ovšem toho pozadí, které vypadá téměř stejně, a díky tomu jsme se vůbec tady mohli na tomto místě zhodnout, že stojíme v místě malování. Kromě planiny mezi Krátkou, Blatinami a Samotínem, kde jsme si ukazovali jarní, kdysi vlhké louky, maloval Josef Jambor velice rád tady v Milovské kotlině. Já tady tuto nádhernou krajinu, sníženinu mezi hlavním hřbetem Žďárských vrchů, mezi hřbety tedy hlavními Žďárských vrchů, považuji za takové srdce Vysočiny. A Josef Jambor, vůbec se mu nedivím, to tady doslova miloval a vracel se sem minimálně po 30 let. No a když to srovnáme, tedy obrazy, s tím současným stavem, tak mohu s uspokojením, tady opravdu s uspokojením říci, že tady dokonce ta příroda ještě více zvítězila, než to bylo dříve, ale zároveň musím upozornit na to, že když se ty louky nechají bez sečení, tak dochází k takové nepříznivé sukcesi, což můžeme vidět tady směrem ke křižánkám v těch loukách, kde zvítězila nad těmi ostatními druhy taková vysoká mokřadní tráva, která se jmenuje chrastice rákosovitá. Ta dokáže to úplně zatáhnout a ty ostatní druhy vypudit. Takže ono není dobře, také když necháme tu přírodu úplně si dělat, co chceme, protože luční společenstva, jejich druhová pestrost je opravdu závislá na lidských zásazích, tedy aspoň na tom kosení jednou do roka.
No, to já si myslím, že ten záběr bude někde tam, tak půjdeme, jo, kousek, a upřesníme to. Jdeme? Jdeme. 50 metrů ještě, Pepo. Čož, tady to bude. Tady to, když si teklo. A když tak půjdeme, ještě to tady ujdeš. Tak, Pepo, odsud, tak co budeme dělat asi. Počkej, chceš jít dolů? Ne, tady postav aparát, tady na tu Olši. Vidíš, to je ona? Jo. Vidíš, on tam má tady ty perničky takzvané, milovské, čili tam to. A tamhle tento kopeček je tamten. Aha. Čili vlevo od té Olše po tu vrbu, košatou to vezmi, ano, po tu vrbu. Dalším známým jamborovým obrazem z Milovské kotliny je obraz, který se jmenuje Olše na Milovských loukách a je z roku 1958. A vidíme zde trs Olší, odborně tomu říkáme polykormon, je to Olše lepkavá a to vzniká tím způsobem, že kdysi byla ta Olše seřezávána a z toho pařezu vyrostlo hned několik dalších. A je to opět pěkná ukázka těch rozlehlých milovských luk, říká se tomu také richtářský, kde tedy dominují vlhkomilné druhy, ale opět je to ten případ, když zůstanou nekoseny, tak ta jejich druhová pestrost postupně zaniká a vznikají taková lada s dominancí tou chrasticí rákosovitou, případně s tužebníkem jilmovým. Obdobně jako vlhké louky bývaly pro Českomoravskou vrchovinu typická vřesoviště. Vřes to je nenáročná rostlina, která roste na silně kyselých, minerálně chudých půdách. A jambor právě vřesoviště velice často maloval. Tady jsme právě na místě, kde to už vůbec není poznat, že tu vřesoviště bývalo. Jsme kousek od Sněžného na úpatí Buchtova kopce. Rozprostíralo se tady veliké vřesoviště, právě v této době, to je ke konci srpna, ten vřes plně kvetl. Jambor zde namaloval několik obrazů. My teď stojíme v místě, odkud namaloval vřes u Sněžného roku 1950. Ten obraz má několik replik a je to pohled vlastně směrem k tomu kulminačnímu hřbetu Žďárských vrchů na Malinskou skálu, za kterou v zákrytu je odsud 9 skál, nejvyšší vrchol Žďárských vrchů. Bohužel vyvážely se sem odpadky, ta skládka pak byla rekultivována, část vřesoviště bylo rozoráno, kameň vybráno a zařazeno do pole. Takže místo vřesu dnes zde vidíme spíše ruderální byliny. No a my se půjdeme porozhlédnout tady kousek směrem na Sněžné, kde vidíme, jako i se stromořadí, to je zarostlý úvoz, jestli aspoň snítku vřesu tady ještě najdeme.
No tak to je krása. Radují se velice, že aspoň několik trsů v řesu tu zůstalo z té někdejší záplavy. Navíc obklopen trávou, metličkou, křivolakou, to je taky, a borůvkou, což ještě je taková skutečně, to je ostrůvek původní, takové té acidofilní flóry, jak to kdysi bývalo. Tak toto je zbytek úvozu, kdysi velmi významné polní cesty, která vedla z horního konce Sněžného do polí pod Buchtovým kopcem. Ten úvoz z větší části zarostl náletem dřevin. No a ta původní flora zde zůstala jenom ostrůvkovitě. Vidíme tu aspoň porosty, tedy borůvky, ale vřes tady už v tomto místě se žádný nezachoval, protože zřejmě zde působila hnojiva vápnitá, a to ten vřes nesnáší. No a já se domnívám, že právě tady odtud mohl Jambor malovat svůj slavný vřes na úvoze v roce 1945, protože tady za mnou se ta cesta rozdvojuje, jak to Jambor na svém obraze zachytil. Na závěr našeho putování a vcházení do obrazu Josefa Jambora jsme stanuli na náhorní planině u Studnic. Studnice, to je nejvýše položená vesnice na Českomoravské vrchovině. Je vysoko přes 700 metrů. A Jambor odsud namaloval, já bych ten obraz nazval přímo Vyznání do krajiny domova. Jmenuje se Rodný kraj Vežních z roku 1951. A Jambor se tady právě díval směrem do své vesnice rodné pohledce přes dozlatova vyzrálá obilniště, která se střídají s loučkami, pastvinami a lesíky. No ten obraz dnes je poněkud jiný. Tady se stalo něco opačného, než jsme sledovali třeba ještě do listopadu 89, kdy byla snaha všechno zorní, tak tady naopak ta pole jsou zatravněna. Takže ta krajina je jako zdánlivě lepší, tedy z toho ekologického hlediska. Ale když se podíváme zblízka, tak zjistíme, že je krajina druhově velmi ochuzena. Už jsme si ukázali, že nám chybějí třeba ty vlhkomilné louky, kdysi běžné. Chybějí nám běžná vřesoviště. Krajina pozbývá ten soulad těch estetických a ekologických hodnot, jak ho dokumentovali naši klasičtí krajináři.